Třeba. Debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, noví hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. A my jsme se neslyšeli. Tak ještě jednou to musíme udělat. Nezlobte se, a tady měl trochu zmatek. Takže ještě jednou, hezký večer, vážení posluchači, teď už se slyšíme, předtím bohužel jsme se neslyšeli. Já jsem chtěl říci, že musím upravit trošičku scénu na druhém, takže zatím tady máme oba dva naše dnešní hosty pouze na fotce. A já jež zdravím, a to je pan Tomeš Vytiska, hezký večer. Dobrý večer všem. Tak a pan Josef Skála, hezký večer. Hezký večer vám, kolegovi do Jindřichova Hradce i posluchačům. Tak, výborně. Pořad středa debaty je třeba je jednou za 14 dní a je to rozhovor, respektive debata mezi pozvanými hosty. By to tak mělo být správně. Samozřejmě vy do toho můžete vstupovat svými telefonáty. Na telefon můžete volat 608 12 14 19. Hosté si jistě přinesli nějaké témata, aktuální nebo i nějaké starší, to už záleží opravdu na nich. Já se budu snažit trochu do toho občas vstoupit. Raději moc ne, protože mi potom nadáváte, že do toho vstupuji, že chcete slyšet názory našich hostů, což je správně. Pokud to jenom trochu půjde, tak do toho vstupovat nebudu a oni se budou bavit mezi sebou a případně můžete vy volat na telefon. Na Skype nemůžete, protože tam mám obsazeno oběma hosty oba Skypy. Tak, a již bychom mohli začít, protože máme už 8 minut po 21. hodině. Tak já asi dám slovo panu Skálovi, protože to je takový hlavní představitel, ten si tady přived pana Tomeše Vytisku, takže máte slovo, pane Skálo. Myslím, že jsme chtěli se začít bavit, tak jsme se tak před pořadem o tom bavili, o panu Křečkovi, jak ho zvolili ombudsmanem novým místo paní Šabatové a jaký je na to reakce našich demokratických demobloků a jim podřízených nebo respektive jim jaksi sloužících nebo jak to říci milionů chvilek a podobných institucí, které jako, já nevím, jak to nazvat. Takže můžete to rozvést nebo jestli chcete něco jiného, ale já si myslím, že toto je docela zajímavý téma. Tak dobře, pan doktor Křeček má pověst solidního advokáta, pokud já vím, a člověka, který například v čele Sdružení na obranu nájemníků i v jiných pozicích se stavěl za většinový zájem a především za zájem lidí, kteří nic neukradli a neměli by být štímáni všelijakými lichváři a podobně, což si myslím, že je docela dobrý předpoklad pro to, aby mohl funkci ombudsmana vykonávat. A vy jste upozornil na tu křečovitou reakci, kterou to vyvolalo v milionovém chlívku a v některých jiných podobných seskupeních. Já už si tak říkám, jak se to vyvíjí, tak dříve tyto nikým nevolené a zvenku sponzorované a dirigované struktury jak si útočily na něco, co se stalo. Ano. Případně zvolení paní ministryně Benešové už útočili jaksi ve chvíli, kdy se teprve stávala ministryní na to, co všechno nám údajně hrozí, když
se tou ministryní stane. A teď už teda ta se zrychluje dál a dál, to znamená, že pan doktor Křeček se ani neměl podle nich stát tím obucmanem, protože pokud by se jim stal, tak se dopustí zákonodárci, já nevím, jakého strašlivé svatokrádeže. To je docela ilustrativní a já jsem rád, že ti političtí dorostenci, kteří jaksi se předvádějí touto cestou, že se před, řekl bych, před většinou veřejností stále víc a víc strapňují. A i lidé, kteří by možná mohli mít jisté sympatie k jejich názorům, tak si začínají jevit jako taková prapodivná bojůvka, která sice sama žádný konstruktivní program neměla, nemá a ani to nepředstírala, ale hraje si na jakéhosi politického drába, který, víte, v Karlu Poláčkově je postava jakéhosi drába venkovského Wagenknechta, tak to mi přijde prostě, který tam honil ty chudáky v chudobinci a podobně. Tak mně přijde, že pánové, jak oni se jmenují, tohle to je v celku lhostejné, oni do dějin nevstoupí, tak prostě oni už si osobují takové nároky, že člověk se nestačí divit. Já si myslím, když se to děje pod hesly obrany demokracie, tak to hodně vypovídá o povaze demokracie, která u nás vládne. Ano. Pokud se budou takto předvádět ještě víc, já chci věřit, že už to bude jenom kontraproduktivní estráda. Těším se na její další dějství. Ano, už to vypadá, že i ODS od nich dává ruce pryč pomalu, takže už zbyly jenom ty ortodoxní, takový ty demobloci, který se tak nazývají rádi, že jo, to je ten, to se vejdou po ten stan a ty topkaři a podobně. Vy jste říkal něco o tom, že nikým nevolený se do toho začínají čím dál tím víc rabat. No, jestli oni si nebrali příklad tak trochu z Evropské komise, že? Taky nikým nevolená a taky se do všeho nejvíc rabe. Takže viděli, vidí, že to funguje, no tak proč ne? Tak jedeme na té stejné notě a až mi teď. Dobře, já dám slovo tady k tomu samému, samozřejmě panu Vítězkovi, třeba k tomu řekne něco více, nějaký jiný postřeh? No, ono to je velmi těžko. Jsme v situaci, že skutečně lidé, kteří nepodstoupili volby, to je to, co podle těch dnešních ideologů je nejzákladnější, že jo, právo a nejzákladnější zdroj moci, tak oni ty volby nepodstoupili, nicméně se tváří, že ty volby se staly zbytečnými, protože oni jsou ti, kteří nejlépe ví, co lid žádá. Takže se naprosto neguje to, o co se v podstatě ta současná moc opírá, to znamená o tu údajnou, ten údajný pouvoir daný volbami. Prostě zdá se, že volby se v pojetí těchto struktur stávají naprosto zbytečnými a nakonec mohou zřejmě bortit jejich představy o tom, jak tu společnost uspořádat. Asi tolik. Já bohužel mám taky takovou představu, že ty volby jsou, nechci říct úplně zbytečný, ale prostě, že nemají smysl, protože stejně nakonec vždycky to dopadne úplně jinak, dosadí se tam jiný lidi, než to, než který byli zvoleni. Ale tak nějak přeci jenom, když oni to obhajují, ty demokracie a ty volby, tak by se měli podle toho, chovat. Jo, takže pokud řeknou rovnou, volby jsou k ničemu, jo, my to víme nejlépe, no tak je to úplně jasný, tak to by asi jim neprošlo dost dobře v současné době. No ale pokud by řekli, volby jsou k ničemu a pojďme teda udělat nějakou, já nevím, nějaký referendum nebo něco takového a zkusme to udělat tímto způsobem, ale musíme nejdřív změnit ještě samozřejmě přístup České televize a podobně, aby to nebylo totálně zmanipulovaný, tak pak by to možná mělo nějaký význam, ale myslím si, že toto přesně není jejich cílem. Co je podle vás, pane Skálo, cílem ty skupiny těch velkařů a podobně, protože určitě mají nějaké zadání od někoho jsou asi taky placený, i když se tváří, že jsou placený jenom z toho těma lidma na tom transparentním účtu, skutečně tam přichází nemalé částky, ale myslím si, že to je jeden účet pro lidi, ale že budou mít ještě mnohé jiné účty,
kde budou asi přicházet peníze úplně od někoho jiného. A myslím si, že tam mají to zadání, co vlastně, čeho by měli docílit. Čeho by to mělo být, podle vás, pane Skálo, nebo nemáte tušení? Tak oni si to na čelo nenapíšou samozřejmě, protože kdyby tak učinili, tak by se odepsali. Ano. Já ještě k té vaší předchozí myšlence, když dovolíte krátce, poznámky. Běží tady u nás, já se na televizi dívám málo kdy, ale občas se mi to při nějaké večeři nebo tak stane, seriál o onom tlustém Benovi, jakémsi policistovi z Bavorska, a tam byla jednou pronesena kouzelná věta, že kdyby volby mohly něco změnit, tak by úřady dávno zakázaly. To je stará věc. A pokud ještě o to nabobství, s nímž se tyto struktury nikým nevolené vyjadřují ostatních, mě velmi zaujal výrok prominentního komentátora práva Mitrofanova, člověka s podobným životopisem za socialismu, zcela opačného jaksi ražení, než čemu se hlásí dnes, který prohlásil, že národ schopný zvolit do role ombudsmana doktora Křečka musí být hloupý. To je opravdu, jako, tak si uvědomíte, co se tím dává najevo, že novinář, kterého nevolil vůbec nikdo, kádruje lidi, celý národ kádruje, protože si dovolili, poslanci dovolili zvolit doktora Křečka za ombudsmana, prohlásit nárok za hlupáka. Já myslím, jen houšť to lidi určitě povzbudí k tomu, aby si o všech těchto strukturách mysleli svoje. A co je jejich cílem? Tak to přeci, kdo nespadl do politiky z višně, tak musí tušit, že tu někdo hraje nějakou hru, jaksi ze zákulisí, spoza paravánu, že to jsou prvotně síly zahraniční, že jsou to síly, které na to mají dost peněz a mají nějaké zájmy v České republice. Jsme už málo suverénní země a někdo asi stojí o to, abychom byli ještě méně suverénní a abychom jenom němně přikyvovali to, co nám jaksi navelí zahraniční mocnosti a zahraniční kapitál. Notoricky je známo, že premiantem mezi těmito takzvanými sponzory je jistý George Soros, také s pozoruhodným životopisem, že na to existují celé profesionální struktury a dokonce manuály od Gina Sharpa, jak se dělají takzvané nekrvavé revoluce. Někdo zřejmě usiluje o to, aby to i u nás skončilo jakýmsi Majdanem. Nemusí být až tak krvavý třeba jako na Ukrajině, kde teda v poslední době mimochodem vyplavali na povrch pozoruhodná svědectví, plavala pozoruhodná svědectví, možná jste to zaznamenali, nevím, jestli všichni posluchači. Ti gruzínští odstřelovači, kteří tam byli povoláni a byli řízeni přímo Sákašvilim, Parubijem a dalším Nalivajčenkem, či jak se jmenoval ten pozdější šéf tajné služby, se přiznali k tomu, že prostě byli, leželi na střeše a dostali za úkol střílet jak po policisté. To byste mohl patrně rozvést víc, pokud o to máte informace, protože to by, myslím, hodně lidí zajímalo. I když už je to dávno pryč, ale pořád je to živé. Tak jestli o to máte víc informací, zkuste to prosím rozvést, jak to tam vlastně probíhalo. A nebojte se i do detailu, protože ono to je třeba, jestli to víte. Ne, tak je to tak, že byli vysláni odstřelovači, kteří dlouho mlčeli. Byli to Gruzínci, a ti lidé najednou se začali někteří i ztrácet, tak už to bývá, že když někdo je pověřen tak hanebným úkolem, tak se zametají stopy důsledně. Ano. Že potom jsou zbavováni života. A ti, co zbyli, tak se rozhodli, že promluví, protože to je konec konců jakás taká záruka, že možná přežijí, protože pak by každému došlo, pokud budou někde jaksi zastřeleni či jinak zprovození ze světa, že asi zatím je ten, o kom promluvili. Ano. Je to pozoruhodné vyprávění. Byly o tom natočeny celé televizní dokumenty a jeden dokonce byl natočen ve Spojených státech, což je velmi pozoruhodné. Vystupují tam i američtí kongresmeni a další potentáti tohoto kalibru. A celkové vyznění, jaksi faktografie, která z toho plyne, je zcela jednoznačná, že Saakašvili a americké služby za jeho zády se rozhodli, že ten Majdan spískají tak, jak spískají, a ti gruzínští snajpři byli povoláni, byli
dislokováni na střechu onoho hotelu, jak se jmenoval, už si nepamatuju přesně, a odtud měli vyvolávat napětí a hysterii tím, že stříleli střídavě do ochránců zákona a do těch demonstrujících a tím vyvolali pochopitelně amok a hysterii a psychologii davu uvedli do pohybu. Oni tam vyprávají velice podrobně, kdo jim ty úkoly dával, jak na to reagovali. Někteří z nich, kteří potom chtěli někde promluvit, tak jeden z nich tam říká, že asi 4 roky byl vězněn, že se podařilo prostě dosáhnout jeho osvobození a podobně. A protože se jedná o americký televizní dokument, dlouhý přes 1 hodinu, já jsem ho viděl, on dokonce existuje už i v ruském vydání, protože ta angličtina je slyšet v pozadí, tak jsem si povšiml, že ten ruský překlad je zřejmě dělán velmi pečlivě a nijak jaksi nemlží a nepředělává tu původní materii. Je to pozorovné a není to zdaleka první svědectví tohoto typu. Teď se objevila svědectví na jiná témata, možná jste zaznamenal, že jsem se tak rozpovídal už, že v Holandsku jeden novinář prominentní přišel s analýzou, která totálně jaksi vyvrací celou tu verzi o tom, že snad nějaké poctivé a pečlivé vyšetřování dospělo ke zjištění, že ono malajsijské letadlo bylo sestřeleno buď ruskými silami, anebo těmi takzvanými separatisty v Donbasu. A ten člověk do detailu doložil, že se tak nemohlo stát. Čili tohoto typu se hromadí v poslední době hodně, ale já se vrátím kratičce ještě k těm našim práčatům barevných revolucí. Ano. My, u nás zřejmě situace zrala, k tomu ještě není. Zdá se, že taková jakási euforie nevelké části společnosti spojená s podobnými akcemi, že opadá. Nevím, co by se stalo, kdyby k nám, no, což se zřejmě stane poměrně brzy, k nám dorazily i následky recese německého průmyslu a všeobecně nástupu nové ekonomické krize, tak nevím, jestli pak by tito dorostenci političtí se nemohli nějakým způsobem uchytit. A konec konců není naším úkolem jim psát něco nebo zkoumat, co se jim povede nebo ne. Já si myslím, že naším úkolem je přemýšlet o tom, jak zabránit, aby podobná cizorodá, v podstatě pátá kolona za cizí peníze a pod cizí taktovkou na dálkový ovladač, aby hýbala českou politikou. A tomu se nedá zabránit pouze tím, že budeme znovu zdůrazňovat, že jaksi heslem listopadu byly volby a teď jakože ty volby mají být negovány nějakou nevolenou strukturou. Ale já si myslím, že se tomu dá předvědět tím, že se vlastenecké demokratické levicové síly vzmohou k tomu, aby začaly mnohem razantněji a kvalifikovaněji razit klíčové národní a sociální priority, které si nehledě na jisté zlepšení za Babišovy vlády se stále prohrávají, řekl bych, ve střetu s přesilovkou zahraničního kapitálu a velmocí. To je velké téma, já myslím, že bychom si o něm dneska mohli třeba i víc popovídat. Úplně klidně dáme ještě slovo, pamatujte si to, aby jsme nepřišli k něčemu jinému, dáme ještě slovo panu Vítězkovi, jestli k tomu něco chce říct, k těm milionovým chvilkám. Já si myslím, že by bylo dobré taky se zmínit o tom, tam to evidentně napovídá oblíkání pana Mynáře, toho jejich šéfa, jakým způsobem se oblíká. Možná se toho všimlo mnohem více lidí, že to je vyloženě oblek, který má mnoho společného s Hitlerjugend a podobně, to je jako uniforma. A to zase má dost společného vlastně s tím, že se taky proslýchá, že na tyto struktury milionových chlívků jsou napojeni jaksi sudeští Němci, kteří chtějí přes tuto organizaci jaksi tam dosadit nějaké své koně, jako je třeba Hermann a podobní lidé, kteří by měli zpětně zase nějaký ty restituční nároky, nebo já nevím, co už tam je, těch sudeckých Němců nějak uplatnit a měli by se jim vracet všelijaké majetky. Tak nějak to přímo napovídá. Samozřejmě nikdo to přímo neřekne, to je jasný. To si musíme domyslet, to je evidentní. Pane Vítězko, slyšel jste o tom jede něco, nebo uvažoval jste někdy třeba tímto způsobem? No takhle, pokud čtete alternativní servery,
tak těch informací v tomto smyslu je celá řada. Jenom mě napadá takové to srovnání, když si vzpomenete na rok 89, ta v podstatě kapitalistická kontrarevoluce začala tím, že komunistům bylo vyčítáno, že popírají princip rovnosti, ano. A byla vedena v podstatě masivní kampaň o to, podívejte se na ně, oni mají vlastní prodejny, oni mají vlastní nemocnice, lidi popírají to, Sanep, co máte. Pamatuju, Sanep, že jo, to byl. Ano, přesně. Nebo Sanovs, tak. Pamatuju na to moc dobře, jak jsme se tomu... Já do toho skočím, protože já mám čerstvou vzpomínku na tom náměstí, když jsem byl tady v Plzni a když jsem ještě taky těma klíčema, já jsem tenkrát aktivně přímo to ozvučoval, já jsem dělal zvukaře, tak jsem tenkrát propůjčoval aparaturu vlastně tím... A vzpomínám si na tom, jak tam o tom mluvili, o tom Sanopsu nebo ještě jednou. A úplně taky říkají, je to vůbec možný něco takového? No to bylo něco neskutečného. No tak povídejte, jenom jak to působilo tenkrát na mě. Dnes už vím, co to bylo za podvod, jaký to byl. Ale lidi, kteří to ještě neznají dneska, tak samozřejmě zase jim to bude v nich evokovat to samé, co tenkrát v nás. Takže já se pamatuju dobře a vím to. No v podstatě jde o to, že je třeba sebrat politickým silám, se kterými oni nesouhlasí, podle mého v tomto případě jde o vlastenecké, byť to slovo se dneska moc nenosí, vlastenecké národní síly, které přece jenom chtějí, aby Česká republika jako taková byla úspěšná. A to se samozřejmě některým silám v zahraničí nelíbí, ať už z důvodů ekonomických nebo z důvodů politických. Samozřejmě, pokud bychom byli úspěšní ekonomicky, jsme konkurencí, nikdo konkurenci nechce, protože oni chtějí mít u nás jenom odbytiště. No a pak samozřejmě, pokud jde o ty politické důvody, no tak už to tady bylo naznačeno, celá řada lidí se současnou s vládnoucími silami nesouhlasí, ať už jde o záležitost katolické církve, která asi zřejmě těžko bude zapomínat vládnoucím silám současným ten pokus zdanit ty jejich příjmy, anebo ať už jde třeba o sudetoněmecký Landsmannschaft, který se netajil nikdy tím, že z výsledky druhé světové války se nikdy nestotožnil a vždycky je bude popírat. A podle toho, jak čtu ty servery, tak dneska samozřejmě oni nechtějí, aby ten impuls vzešel od nich a snaží se vytvořit situaci, že my sami, respektive ty síly, které neznají, nebo ty lidé, kteří neznají historickou, nebo nemají historickou zkušenost a neznají tu historii, tak sami přijdou s myšlenkou, že třeba Benešovy dekrety nějakým způsobem prohlásit za nulitní či nějakým jiným způsobem se s ním vypořádat tak, jak se to bude sudetským Němcům líbit. Ti lidé všichni zapomínají na to, že ty Benešovy dekrety nebyly originální. To nebyl ten začátek. Začátek byla dohoda vítězných mocností v postupimi. Ty rozhodli o tom, že dojde k vystěhování Němců. Ano. Pan Beneš, tehdejší prezident naší republiky, jenom realizoval v podstatě toto rozhodnutí, ať už jakýmkoliv způsobem. Takže, ale pro nás, pro příslušníky českého národa, má být to pokoření, ten obrat v myšlení právě dosažen pomocí těch českých kolaborantů. A bohužel, my jsme národ, kde o kolaboranty, jak se zdá, není nouze. Takže máte takový pocit, že to tam prostě, ať už to oblečení, nebo koho tam zve vlastně ten šéf, ten, jak se jmenuje ještě jednou, jsem se zapomněl. Minář, no. Takový jméno, to už taky byl nějaký jiný hradní, nějaký ne, hlavní mluvčí byl tak nějaký minář, nebo někdo, se mi to plete. Tak... Dvě poznámky ještě k Sanopsu, a to možná na okraj, nechci si bylo zdržovat. Víte, co je legrační? Sanops je pojem, který vznikl za první republiky. A bylo to zařízení, to je zkrátka Sanops, nikoli Sanops. Zařízení po válce existovalo nadále a je na Smíchově nad Nikolajkou takhle na kopci. A mezi tím v 80. letech byla postavena nemocnice na Homolce. Hypermoderní,
která doteďka je špičkou české medicíny, a když byla dostavěna a uváděna do provozu, tak tehdejší vedoucí tajemník pražských komunistů Miroslav Štěpán, který potom byl významně demonizován a už to má za sebou, už několik let nežije, tak rozhodl nebo prosadil, že tato nemocnice nebyla určena pouze pro politické špičky jako všude jinde ve světě mimochodem, ale že to bylo, jak se dneska tomu někdy říká, Center of Excellence, tedy jaksi špičkové pracoviště s nejmodernější výbavou diagnostickou a terapeutickou pro určité náročné zdravotní výkony. Ano. Spádové pro Prahu, Středočeský kraj a mám dojem, že ještě některé další regiony, aby se racionálně využívala drahá moderní technika zdravotnická. Takže tak toto bylo otevřeno všem a dodnes přesto traduje, že snad to jako bylo uzavřeno jenom pro papaláše takzvaně. A druhá poznámka možná leckoho šokuje. Vzpomenete si, když jste připomněl dobu před 30 lety, to velmi chytlavé tehdejší heslo vrátit lidu, vrátit nakradené lidu. Jo? Tak součástí toho vracení nakradeného domněle lidu byl převod nemovitostí komunistické strany Československa. Prostě drtivá většina z nich přešla z rukou nás komunistů do rukou jiných, často různých spekulantů a skončilo to všelijak. V tu chvíli nikdo neřekl nahlas jednu, a neříkal to ani potom, jednu pravdu, která, říkám, leckoho šokuje. Všechny ty nové budovy, postavené na okresech až od zhruba poloviny 70. let, do té doby komunistická strana, zejména v okresech a krajích, žila ve velice skromných podmínkách, byly postaveny, a teď se podržte, výlučně za peníze ze stranických příspěvků. Na 100%. Tehdy bylo ve straně 1 700 000 lidí, příspěvky činily od 2 do 4% příjmu podle toho, jako, kolik jste bral, jakmile to překročilo určitou hranici, tak to byla i 4%. Když si spočítáte, kolik z této masy lidí, hovořím o celém Československu, pozbíralo měsíčně a ročně peněz, a když si proti tomu postavíte, že fakt, že tehdejší okresní sekretariát se pořídil za nějakých maximálně 30 milionů tehdejších korun, 40, a už to byla velice výstavní budova, tak vám vyjde, že to prostě bylo možné. Měsíční příjem to možná byl, že? A když si tohle uvědomíte, a to nikdo neřekl nahlas, a já když jsem to řekl člověku, který v naší straně zaznamenal nebo představoval velice významnou osobnost, našemu společnému kamarádovi s Tomášem Mílovi Ransdorfovi, tak na mě chudák vypoulil oči a říkal, počkej, to, jako to je pravda, já říkám, no Mílo na 1000%. To vám nikdo neřekl, když jste se dostali do čela strany na Prahu 90. let. A on se ještě třikrát ujišťoval, jestli si nevymýšlí. Já jsem říkal, no nevymýšlím, tak to bylo. Já jsem to nebyl přímo u nějakých výstavby nemovitostí, ale to se dělalo tak, že když to bylo postaveno, tak z jakýchsi důvodů bylo převedeno na stát. Jo, snad, aby to nebyla péče, nebo já nevím prostě. Ale prokazatelně se to stavělo za stranické příspěvky, čili onen mýtus o jakýchsi privilegiích velkých tehdejších politických struktur je opravdu jenom mýtem. Si někoho zajímají konkrétní čísla, tak předseda vlády bral tehdy 20 000 korun. Miloš Jakeš jako generální tajemník tuším 18 000 korun. Ministři brali 11 000 korun a pracovníci ústředního výboru strany brali kolem 4-4,5 000 korun. Hrubého. Kdejaký pingl prostě měl 50-70 000 po kapsách. Takže je docela legrační, když si nám to já ten díl zapíši naší dnešní debatu, ale nějak jsme se dostali k podobnému tématu, tak jasně. Jsem považil, mám to připomenout. Já jsem si tak uvědomil, že ono to vlastně je všechno dnes opačně. Tenkrát jste říkal, že to bylo postavené za peníze strany, že jo, tenkrát KSČ, a pak se to převedlo na stát. A dnes takové ty honosné sídla a podobně, je to asi trošku v obráceně. Takový ty státní instituce asi to je obráceně, nebo aspoň částečně obráceně. Jo? Je to takový dost podivný. Nevím. To mi tak jenom napadlo. Dobře, takže my jsme vlastně odbočili od toho tématu, od těch milionových chvilek, že jo?
Jak to tam všechno je teď v souvislosti s tím panem Křečkem, ale to jsme úplně odbočili od toho. Možná, že by bylo ještě dobrý se k tomu trošku vrátit, k tomu panu Křečkovi. Já nevím, jestli jste to úplně vyčerpali všechno to, co by bylo dobrý o tom říci. Je to podle vás teda, pane Vítisko, vhodný kandidát nebo nevhodný, respektive už zvolený kandidát na tu funkci? Je to vhodný nebo nevhodný? Ne, samozřejmě úhel pohledu je rozhodující. Právě. Závěr v tom, jestli je podle vás. Nicméně je to kandidát, který byl účasten demokratické volby a v demokratické volbě byl zvolen. Můžeme si o něm myslet cokoliv, ale měli bychom zřejmě respektovat, že byl v demokratické volbě zvolen. Já jsem byl asi před 2 nebo 3 roky se svými kamarády v Plzni na vystoupení americké jižanské rockové kapely, která, možná to neřeknu anglicky dobře, se jmenuje Lynyrd Skynyrd, nebo tak nějak. Co jsou, abych tak řekl, údajně špičkový představitelé jižanského roku. A pan, tuším, Vaclík, který ten koncert organizoval, to je majitel Škody Plzeň, fotbalového oddílu, k tomu vydal krásný na křídovém papíře propagační materiál, kde frontman této kapely se vyjadřoval k prezidentu Obamovi a on tam konstatoval, že samozřejmě, nebo ne samozřejmě, ale že z názory pana prezidenta nesouhlasí, nicméně, že je to jeho prezident, protože byl demokraticky zvolen a pod tu dobu, co bude zastávat funkci, tak on ho bude obhajovat jako demokraticky zvoleného amerického prezidenta. Samozřejmě, že jakmile skončí v této funkci, takže se bude k tomu, k osobě vlastně už bývalého pana prezidenta vyjadřovat třeba i odlišně. To je postoj, který mně připadá jako velmi dospělý, pokud jde tedy o to, co pokládáme za demokratické a co pokládáme za nedemokratické. To se v Čechách prostě nenosí. Mm-hmm. Jakmile je zvolený někdo, kdo se nám nehodí, respektive našim politickým silám, respektive sponzorům našich politických sil, aspoň tak, jak to vypadá, protože když se díváte na, už to myslím, že i nakonec řekl, když se díváte na názory, ať už TOP 09 nebo STANu a díváte se na názory Chvilek, tak jsou totožné. To znamená, nepochybně mají stejné sponzory, stejné ideové kořeny a stejné cíle. Dobře, ale tak jsem se od vás nedozvěděl úplně na tvrdo, abyste řekl, jestli je to pro vás teda člověk, který se tam hodí, nebo ne. Zkuste to říct. No takhle, váš názor, váš postřeh, váš postoj. Nicméně já zvolím jeden úhel pohledu, který možná je přilehavý, a to svůj. Je to ve srovnání s bývalou ombudsmankou, to musí být v každém případě krok vpřed, protože bývalá paní ombudsmanka byla asi všechno, jenom ne, abych tak řekl, člověk na svém místě z hlediska toho, jak by měl právní řád být dodržován. Mhm. To tak. Si myslím, že pan Křeček ví daleko lépe. Dobře. No to jestli můžu jednou větou, Tomeš, já ti pomůžu citátem Šťavnatým. Já myslím, že o tom zdá, je to dobře, že vyhrál zrovna pan Křeček z těch kandidátů. Podal skvělé svědectví Miroslav Kalousek, který ve vášnivé reakci napsal, no to jsme teda v hajzlu. A když to napíše Miroslav Kalousek, tak je zřejmé, že to asi bude dobře. Koho tím myslel, jsme v hajzlu? Myslel v cíli, jako je on, tedy českou diluviální pravici. Oni se, těto politici velice rádi odkazují jako na národ, jo? Na lidi. Takže doufám, že nemyslel lidi. Ty naopak to vyhráli, podle mě taktéž. No. Ale ano, asi se ukec se. Jenom jestli mohu, aby jsme všichni nedemonizovali pana Kalouska jako nejpravicovějšího člověka ze všech pravicových člověků. Pokud si dobře vzpomínám, on byl snad určitou dobu předsedou strany lidové a přišel s myšlenkou vytvořit vládu za účasti komunistické strany, ano. Což ho ovšem stálo funkci předsedy
lidové strany, protože za tento kacický názor byl samozřejmě smeten z této funkce. Takže on to zase až takový pravičák nebude. Jo. On se byl obratný politický cynik, přiznejme mu v tomto směru. To by mě zajímalo, jestli o tom něco víte, co tenkrát tomu předcházelo, protože když Kalousek něčemu takovému vlastně se jaksi uvolil, tak to muselo být něco hodně silného. Nevíte náhodou, jako členové KSČM, nevíte náhodou, co za tím tenkrát stálo? Bylo to někdy v létě, si vzpomínám, ale v kterém roce, to už nevím. Co za tím tak stálo, že se Kalousek uvolil i k tadyhle k tomu obratu? Já jsem u toho nebyl, ale pardon, Tomeši, řekni to ty napřed. Ne, já jenom chci říct, že se obávám, že už si na ty příčiny nespomínám, jenom jestli si dobře vzpomínám, tak šlo o to, že ta politická situace se stala patovou a on hledal nějaké východisko z té patové situace. A zřejmě přišel s touhle tehdy, samozřejmě i dnes, naprosto kacickou myšlenkou. Tak to nejde prostě. To si myslím, že asi by bylo málo, to, že jenom patová situace. To by hledal určitě jiné řešení. Já si myslím, že to muselo být ještě něco víc. Už tenkrát jsem si říkal, to není možné. Za tím něco musí být víc. Netrvalo to dlouho, nejde. Asi dva dny, co s tou vydržel s tou nabídkou. Názorem. Nebo názorem, ano. Tak jo, oni s ním jenom krátce, já si matně vzpomínám, že do toho vstoupili následující faktor. Tehdejší poměr sil na české pravici byl ten, že lidovci se ocitli v roli takové panenky v koutě. Ano. A pokud by se měla stavět pravicová koalice za jejich účastí, tak oni by tam byli jako chudí příbuzní. A do toho mu sociální demokracie nabídla lákavější jaksi kombinaci a jemu se to tak zalíbilo, že byl ochoten překročit svůj stín a jít do vládního seskupení, kde by nebyli odstrčeni ani, kde bychom nebyli odstrčeni ani my. A to tam měla tenkrát jít ČSSD, včetně vás jako komunistů a ještě k tomu lidovci, nebo bez komunistů? Ano, to tento trojúhelník s tím, že my jsme neměli být členy přímo té vlády, to je pro KSČM poměrně těžko stravitelné, ale měli jsme být v pozici tolerujícího subjektu a tedy docela vlivného subjektu. Něco jako to je v současné době. Jak oni to říkají teda? Tak nějak vzdáleně ano, přičemž jak si neodpustím si jízlivou poznámku, že tehdy bychom asi byli mnohem jaksi samostatnější subjekt v tomto seskupení a projevovali podstatně větší politickou iniciativu. Dobře. Pane Vítězko, ještě něco chcete k tomu? A k tomuhle problému? Spíš k těm dalším. Dobře, takže já jenom musím připomenout, že můžete volat na telefon 608 12 14 19, ptát se našich dnešních hostů, kterým je pan Tomeš Vítězka a pan Josef Skála. Telefon vidíte, vy se díváte na televizi dole v liště. Je připraven tady přijmutí, ano. Ptejte se, protože takovou to možnost třeba hned tak nemáte, že můžete takto napřímo v přímém přenosu se ptát lidí. Oni jsou na to nepřipravení, na ty vaše otázky, čili nemůžou používat nějaké fráze, které politici velmi rádi používají. Ptejte se i provokativně, je to úplně v pořádku, vůbec se toho nebojíme ani já a vlastně ani naši hosté určitě. Tak a teďko chtěl pan Tomeš Vítězka něco začít, nějaké jiné téma. No já si myslím, že je obrovským problémem v současnosti to, čemu se říká civilizační krize a v souvislosti s tím samozřejmě je tady další veliký problém a to je to, jestli vlastenectví je dneska sprosté slovo, nebo jestli je to slovo, na které by eventuálně Češi měli být hrdí. A nevím, jestli to je věkem, nebo jestli to je tím, že člověk přece jenom ve stáří už má víc životních zkušeností. Mně se zdá, že to, co se dneska na nás valí prostřednictvím té takzvané migrační krize, což není nic jiného než tlak ekonomických migrantů na relativně bohatou Evropu, a to, co se děje právě v Evropské unii, kde dochází evidentně ke snaze o minimalizování úlohy států a přesun veškerých pravomocí na Evropskou unii, je jev, proti kterému by se měly všechny
národní strany, ať už jsou napravo, nebo ve středu, nebo nalevo spojit. Mm-hmm. To jsem chtěl říct. No, to bylo rychlý, tak na to reagujte, pane Skálo, jestli to tak opravdu je. Ono to spojení totiž, já nevím, jo. Já nevím, jak to s tím spojením, mně už to připadá takový zprofanovaný slovo. Každý říká, musíme se spojit, abychom měli větší sílu. Co myslíte, pane Skálo, je to o spojení, nebo to je o pochopení, o poznání a podobně spíše? A pak teprve se spojit, až na základě nějakého nového poznání. Pak už to spojení jde automaticky, nemusí se do toho nějak tlačit. Lidi, kteří dochází ke stejným, nechci říct názorům, jo, ale ke stejnému poznání, se vlastně spojují na tom novém poznání. Co myslíte? Souhlasím s vámi, jsou naivnější představy a já osobně nejsem jejich stoupencem, že vytvoříme něco na způsob nového občanského fóra, jo, že se všichni slí do jednoho kliku odleva doprava a že vytvoří tady nový subjekt a ten jaksi převálcuje českou politiku. To není reálné v tuto chvíli. To by bylo reálné ve velmi krizové situaci, kdy by moc ležela na ulici, připustme, a jediný způsob, jak povalit viníky toho, co se stalo, by byl, že by skutečně vznikl nějaký takový subjekt. A takový subjekt vydrží jenom chvilku, logicky. Ano. Protože různorodý a těžko může být. A to byla taky příčina toho, proč se občanské fórum nakonec rozpadlo a v podobě občanského hnutí a podobně vypadly z politiky. Ano. Já takhle naivní představy nezdílím. Co je jiná věc, je, že Tomáš Vytiska má pravdu, když říká, že tu narůstá civilizační krize a my jsme v koloniálním postavení, my jsme velmi nesvéprávná země, jak politicky, tak ekonomicky. Čím víc ta krize narůstá, tím větší rizika to představuje pro země, které jsou submisivní, které jaksi nestanoví pravidla hry. Můžeme si povídat potom o spoustě rozměrů toho a jsou opravdu velmi vážné už dnes. Od, řekl bych, toho, kolik od nás otéká kapitálu, jak degraduje ekonomická struktura naší země, jak je plundrována česká příroda a tak dále a tak dále. To, co se stane s českou energetikou, pokud nedojde rychle k nápravě. A těch problémů bychom mohli uvést víc. A je pravdou, že právě ono koloniální postavení a řekl bych, jak se tomu někdy říká, rektální alpinismus většiny české politické scény vůči Bruselu, Washingtonu a podobně, vzbuzují v české veřejnosti napříč hodně širokým spektrem rozčarování, nevoli a kritiku a řekněme i naštvanost. A to je veliká příležitost pro to, aby síly, které zatím byly opoziční k vývojovému trendu a byly znovu a znovu sráženy někam na okraj politické scény, se staly podstatně silnějším faktorem, politickým faktorem. Já osobně si myslím, že se to dá dosáhnout tím, že bude každá z nich rozvíjet svůj vlastní program, svůj vlastní politiku, ale nebudou si navzájem cizí, nebudou si navzájem ubližovat a budou hledat cestu k tomu, jak některé věci razit společně. Ne formou nějakého rigidního seskupení, že by museli mít stanovena přesná pravidla a všichni by museli dělat všechno. Já si myslím, že tak to není, že stačí, když budou spolu soutěžit v tom, kdo ohrožený národní či většinové sociální zájmy dokáže identifikovat dřív, kdo se jim dokáže podívat pod kůži víc, zamířit až k žábě na prameni příčinným souvislostem a kdo také dokáže přijít s receptem, jak této hrozbě prostě čelit. Myslím si, že jsme na prahu takového přerodu české politiky. Osobně jsem připraven se do toho velice aktivně zapojit. A všimněte si jednoho pozorovného rozporu. Téměř každý den vystoupí i někde v médiích, například v Parlamentních listech nebo v některých nezávislých rádiích, lidé, kteří rozhodně nepatří do levicové části spektra. Profesor Ivo Budil, docent Hampl a další jaksi osvícení mužové, kteří opravdu jako nejsou marxisty ani náhodou nebo něco na ten způsob, ale jejich kritika toho, co
Evropu celou a v podstatě celý svět a jmenovitě Českou republiku žene na scestí a do pasti a do potenciálních velkých rizik, je často podstatně razantnější a kvalifikovanější a daleko sáhlejší, než cokoliv uslyšíte na půdě českého parlamentu. Tady ta politika se odcizila v podstatě poznání lidí, kteří do toho vidí. A to nejenom poznání lidí radikálně levicového ražení. To chci zdůraznit. A v tom je veliká naděje. Já zároveň jsem si vědom jedné věci a ověřil jsem si to v praxi i s lidmi, kteří patří více jako nalevo nebo na levý střed. Oni si chtějí každý zachovat svoji určitou autonomii, mají svoje akademické a jiné kariéry a já vím, že kdyby překročili určitou hranici, tak ty jejich kariéry akademické mohou být ohroženy. A já to nepovažuji za zbabilost, protože když někdo může přednášet na nějaké vyhlasné vysoké škole, mít permanentní styk se spoustou studentů, vydávat knížky, které nejsou šířeny jenom někde podobným způsobem, ale jsou normálně v knihkupectvích, a psát, co já vím, téměř každý den velmi kvalifikované a vtipné komentáře v právu, jako například profesor Honza Keller, tak si myslím, že je velmi dobře, aby si tento status, tuto pozici zachovali a těžko bychom je měli tlačit do nějakého členství v novém politickém subjektu nebo nějakém ze stávajících nebo dokonce k nějakým funkcím a tak dále. To prostě není důvod to tak dělat. A konec konců česká a československá levice tohle uměla za první republiky mistrně. Byla řada spisovatelů, umělců jiného typu, kteří byli přímo členy levicových stran a pak byla spousta z nich, s nimiž ty levicové strany dokázaly navázat velice blízký vztah a řekl bych, nechat je angažovat se, nechat je veřejně vystupovat, tak, aby to mělo zásadní vliv na tvorbu veřejného mínění. A to si myslím, tam někde, jak si ten prostor pro naši práci je, a já jsem přesvědčen, že toto všechno bude mít velké urychlení v dohledné době. Je třeba velmi důrazně čelit pokusům jako hegemonii, že někdo bude mít hegemonii nad ostatními. To je totální nesmysl. Když to po mně chtěli, jsem byl místopředsedou strany některé z těch menších subjektů. Já jsem říkal, proboha, neříkejte takové věci. My s vámi chceme dělat, nehledě na to, kdo z nás je větší a kdo je menší, a chceme dělat na bázi konsensu. Budeme dělat společně jenom to, co společně chceme. A ne, že my vám budeme co si jako vnucovat, ještě by někdo řekl, že tady jak si křísíme nějakou vedoucího strany a podobně. Čili to je velikánská šance a všimněte si, třeba Aliance národních sil dělá veliké pokroky. Já jsem dneska podepsal dopis premiérovi, který iniciovala paní doktorka Vladimíra Vítová a další, který se velmi ostře vymezuje a žádám pana premiéra, aby on se mnohem ostřeji vymezil k těm sudeťáckým prostě arrogantním krokům. A budeme-li podobné věci dělat častěji, tak tu vznikne jakási neformální infrastruktura odporu, kterou česká politická scéna, ta oficiální, dost dobře nebude moct ignorovat. Takže tady někde já to prostě vidím, vyžaduje to velice trpělivou práci a jsme na startu takové etapy a pokud to nezvládneme, no, tak ta politická scéna bohužel, její agenda a její přístup se z velké části reálným problémům této země úplně vzdaluje. Jo, vezměte si příklad reparace, už nechci dlouho zdržovat, ale tak pouze dvě strany nějakým způsobem trošku o německých reparacích hovoří. Je to Jirka Valenta, náš poslanec, se k tomu vyjádřil několikrát a Tomio Okamura další. Pak to vždycky jako uhasne. A já si myslím, že je třeba postavit velice ostře otázku. Tím spíš, že sudeto německé struktury a lidé typu jako Seehofer, dokonce Merkelová a podobně, se vyjadřují stále troufaleji k tomu, zda odsud byl oprávněný či nebyl a zda mají mít nějaké nároky a Benešovy dekrety zda jsou legitimní a podobně. Tak tím spíš přeci je třeba postavit otázku, počkejte, nacistický německý režim spáchal na našem území velké zločiny a způsobil nám velkou újmu. A náš nárok reparační je absolutně legitimní. Je to nejlegitimnější zahraniční pohledávka, jakou jsme kdy měli. A není pravda, že česko-německá deklarace z roku 1997 ho nějak anulovala. Takže to všechno jsou trapné výmluvy. Já si myslím, že když třeba spojíme síly touto cestou, budeme bombardovat českou vládu, aby laskavě
se začala starat jaksi z pozic odpovědného hospodáře o tuto pohledávku, tak posuneme spoustu věcí na české politické scéně. Mohu. Tak já zdravím oba dva pány, pana Skálu, pana Vytisku, tebe taky Pavle a všechny posluchače. Já bych chtěl jenom ještě doplnit ten ukrutný tlak ze strany různých Konrad Adenauer Stiftungů a vůbec toho ohledně zpochybnění Benešových dekretů a snaha, aby jsme ano my, Češi sami, jako to uznali a my to chtěli jaksi zrušit prostě, tak je tady další novinka, veliká pěkná novinka. Oni se snaží ty struktury německé, který mají to rozhodovací slova hlavní v tom německém v té vládě a v té moci, že nám podsunout, že jsme se podíleli na holokaustu tady, Československá republika. Jo? To je další bombónek takovej. Jo, to je jenom na dokreslení, jak ten tlak ukrutně zůstá a co si všechno dovolil, tu drzost, jako jo. Tak to je jenom takový drobný připomenutí, možná, že to pánové ví, třeba to opomněli, nebo to, takže to jsem chtěl jenom připomenout. Takže budu poslouchat dál. No, já s ním naprosto souhlasím. Je evidentní, že ten zahraniční tlak směřuje k tomu, aby prostě došlo k, abych tak řekl, podkopání základů našeho národního státu a k vítězství těch zahraničních sil ve smyslu toho, že se naplní ty jejich zájmy, které nepochybně stále mají stejné a totožné, ne? No a oni se snaží samozřejmě udělat to tak, že pomocí těch, a to už jsou staré, naučené nebo mnohokrát ověřené postupy, kde postupně malými krůčky se ta realita posouvá někam úplně jinam, až se najednou začne tvrdit, že ta realita je něco úplně jiného. To se bohužel děje. To, nakonec vy to možná zažíváte stejně jako my všichni s tím, že pozorujeme, jak česká scéna nebo hlavní proud médií se tu a tam vyřádí na některém z našich politiků na základě jednoduchého grifu, který se nazývá posunutí významu těch slov někam jinam a pak samozřejmě na tom posunutí se dokazuje, že ten člověk, který to řekl, je intelektuálně nedostatečný a tak dále. Že? Jo, prostě tyhle ty grify se používají k tomu, aby se zvrátil ten mediální obraz o té realitě a bohužel žijeme v době, kdy spousta do politiky vstupuje spousta mladých, naprosto neskušených lidí, možná i bezstarostných, kteří si nepřipouštějí, že státy nemají přátele, ale státy mají zájmy. No a ty se potom, jako například jsem nedávno četl místopředsedu strany Zelených, který se podivoval nad tím, proč máme vyvážet elektrickou energii, když dovážíme kdeco, tak bychom měli dovážet i elektrickou energii. Těm lidem vůbec nedochází, že pokud ten stát nebude mít ty základní své zájmy ošetřeny ve smyslu toho, aby ten stát fungoval například i ve vztahu k obraně, ve vztahu k soběstačnosti zemědělských produktů nebo ve vztahu k
tomu, že jsme sami schopni se zásobovat energiemi, no tak ten stát se stává závislým a stává se evidentně kolonií. Zrovna to, že jsme právě energeticky silná země, zabránilo zřejmě tomu, aby jsme už byli tou kolonií, tak kterou si asi zřejmě představuje Německo, nebo respektive některé stíly v tom Německu, a velmi by se jim to líbilo. Samozřejmě těžko se vyjednává s někým, kdo vyváží elektrickou energii, a oni s tím svým odporem k atomové energie jsou nakonec závislí na tom, jestli jim tu energii dodáme nebo nedodáme. Takže podle mého názoru ten trend bude pokračovat a bude směřovat právě proti všemu, co je národní, co je vlastenecké a co chrání životní zájmy České republiky.
Je to již přes 4 měsíce, co proběhlo poslední setkání příznivců a posluchačů Svobodného vysílače, na kterém samozřejmě nechyběli ani zástupci jednotlivých studií Svobodného vysílače CS. Zároveň se blíží další výročí založení a spuštění samostatného vysílání Svobodného vysílače CS. A je to již 6. výročí, kdy společně přinášíme pro ostatní zájemce další a další nové poznatky s mnoha zajímavými hosty a také čelíme různým útokům ze strany globalistů a zastánců prozápadní agresivní ideologie. Abychom byli ve svém úsilí o návrat skutečné demokracie a svobody ještě přesvědčivější, je třeba se setkávat i osobně a budovat nové vztahy. A k tomu nám slouží i duchovní poznání, které je pro pochopení všeho, co se děje, naprosto nezbytné. 22.2.2020, kdy jsme naplánovali další setkání Svobodného vysílače CS, je myslím velmi zajímavé datum a věřím, že přinese další porozumění všech problémů, které se stále zvětšují díky nenasytnosti západní civilizace. Setkáme se již asi po 10. v historii Svobodného vysílače CS. Tentokrát na mnohé žádosti opět v Praze, a to v restauraci u Tří Bernardinů, ulici Mezi vodami 21 na Praze 12 v Modřanech. Trousit se můžete již od 12 hodin, kdy se jen pro nás odevře sál s kapacitou asi 80 až 100 míst. Nezapomeňte svou účast ohlásit i na našich stránkách SVCS, kde bude jako vždy spuštěn formulář pro nahlášení účasti. Zvou všichni moderátoři Svobodného vysílače i jejich hosté, kteří také ve značné míře jistě na setkání dorazí. Takže vážení, 22.2.2020 u Tří Bernardinů v Praze Mořanech Mezi vodami 21 od 12 hodin. Dorazte všichni. Tak, slyšeli jste písničku krásnou od kapely KON, plzeňský kapely, která s náma tak trochu sympatizuje. My musíme pouštět jejich písničky. Nemusíme, ale rádi pouštíme, protože mají pěkný. Oni nám za to občas vystaví naše logo na svých koncertech a tancovačkách a podobně, takže taková spolupráce, jak má být. Za druhý jste slyšeli pozvánku, ještě zítra uslyšíte jednou ode mě teda, protože v sobotu už je ta akce. Už je tam přihlášeno mraky lidí, už mám obavy, aby se to tam zase všechno vešlo, snad ano. A jak jste slyšeli, budou tam opravdu zajímaví hosté taktéž. Tak, to je k tomu, co jste slyšeli teď o pauze a my budeme pokračovat dál. Já jsem během toho, jak tady měl řeč pan Skála o tom, jak by se mělo postupovat dál, jak by se mělo vlastně, nechci říct slučovat, ale prostě ty názory, ty poznatky, jak by měly to, tak já jsem tak trochu o tom přemýšlel a dnes jsem slyšel docela zajímavou myšlenku. Většinou se stává dost často, že nějaká skupina lidí se proti něčemu nějak vymezí. Ano. A v tu chvíli nastane vznik nové strany nebo nějaké nového hnutí a podobně. A to už je ten základní problém. Já si myslím, že když se proti něčemu vymezíme, tak není možný spolupracovat, ale jenom bojovat. A to už je špatně. Takže vznik těch stran už je špatně. Prostě, já nevím, chápete mi, co tím myslím, pane Skálo, protože to je docela zajímavý postřeh, není to z mý hlavy, ale dnes jsem to slyšel a docela se mi to dotklo, řekl jsem si, hele, to je docela zajímavá myšlenka,
že prostě, když se někdo proti někomu vymezí, a já to říkám někdy taktéž, tak vlastně tím pádem jde do boje, že jo, začne bojovat s těma ostatníma, nebo ty ostatní začnou na něj jaksi útočit, protože on se vymezil nějak. A to asi není dost dobře. A mně se zdá, že to bohužel se stává v dnešní době čím dál tím víc. Opak by měl být pravdou. Spolupráce, ne vymezení se. Co myslíte, pane Skálo? Tak já si myslím, že jde o spolupráci, která se společně vymezuje k něčemu, abych se vyjádřil. Ale to už si myslím, že je špatně. Jo? Jakmile se vymezím, tak už bojuju s ostatníma. Počkejte. Dejme si konkrétní příklad. Když Evropská unie provádí politiku, jakou provádí, a vzbuzuje tím většinové rozčarování, nevoli, kritiku, naštvanost a podobně. Ano, to je pravda. Tak snad si nezakážeme hledat cesty, jak společně čelit této velice škodlivé a nebezpečné stále víc politice. Ale teď jste to řekl správně, to je, tomu no, rozumím, ano, tomu rozumím. Představte si, že bych vzal doslova to, co jste řekl vy, to znamená, že bychom seděli jako v liceu nepolíbených panen a uvažovali o nějaké ideální Evropě, o jako, že všichni se budeme mít rádi, a no tak to se nestane faktorem politiky. To budeme legrační snílci. My přeci se musíme postavit čelem k tomu, čím Evropská unie škodí České republice a nejenom nám. A v tomto směru musíme hledat způsob, jak spojit síly se všemi, kdo jsou tím nějak postiženi a kdo to i chápou a chtějí proti tomu něco udělat. Já si myslím, že takhle je logika politiky. Ano, já tomu rozumím. Tak to právě v dnešní době probíhá. Ale já si myslím, že by bylo mnohem zajímavější prostě se na ně vykašlat takzvaně a dělat si to po svém. Ano, oni by tím pádem neměli mít tu moc, aby nám něco vnucovalo, aby se vůči nám nějak vymezovali a nějak nás ovlivňovali. To by mělo být ono. V tu chvilku by nebylo třeba jim čelit, protože my bychom se mohli to řešit úplně jiným způsobem po svém, ano? To s vámi zcela souhlasím a uvedu příklad zase. Ano? Ano, jsme ekonomickou kolonií, odvádíme stovky a stovky miliard renty kamsi do zahraničí. 320 miliard, jako bylo zrovna oficiální to. Jenom na dividendách, 320 miliard. Těch kanálů je víc, takže je to 750 až 800 miliard. Přesně tak. Je číslo. Tak. A pochopitelně, že když budeme žadonit, jako ať to tady odsud neodvážejí ty dividendy a podobně, že nedošláhneme vůbec ničeho. Jediná cesta, která tomu zabrání, je, že se začne znovu formovat suverénní ekonomika České republiky, která bude stát na vlastních nohou, která prostě vychytá na světových trzích ty velké šance adekvátním našim možnostem, že se združí síly pro investiční, technologické a komerční průlomy, a že z těchto pozic, tak jako to bývalo v minulosti, začneme být znovu součástí světové extraligy v tom či onom oboru. Na to nepotřebuju se starat o to, co zrovna plácla Ursula von der Leyen. Já jenom vím, že ta Ursula říká věci, které mají jaksi posvětit onu politiku a nic jiného, žádnou jinou roli nehraje. Musím si dávat pozor na to, aby nám nevnucovala ještě další a další zhůvěřilosti. Tomu se musíme bránit, ale jinak. Jedině posun k zásadnímu posílení suverenity české ekonomiky nás dostane do pozice, kdy budeme moc do jisté míry ignorovat, co zrovna povídá Ursula von der Leyen. Ale já, když dovolíte, ještě si vyjádřím krátce, aniž bych chtěl dlouho blokovat prostor Tomešovi. Vy jste předtím položil otázku k tomu převolucování minulosti a pan posluchač Luf, takové pěkné jméno, ano, se vyjádřil i o tom, jako jestli my Češi jsme mohli za holokaust a podobně. Tak pochopitelně, že po Mnichově se soutěžilo mezi asociacemi právníků, promiňtomeši, lékařů a dalších o tom, kdo se dřív zbaví jaksi židovských spoluobčanů v těch strukturách, protože se vědělo, že v říši se to tak po nás chce prostě. Opravdu řečeno, soutěžilo se neméně intenzivně v tom, kdo vyžene komunisty a lidi našeho ražení z těch struktur, takže v tom jsme byli jaksi zajedno. Ale to neznamená, že my Češi jsme spoluviníky z holokaustu, to ani náhodou. A víte, říká se, že dějiny píše vítěz, to je takové chytlavé, docela banální tvrzení, ale podle toho, jak ty dějiny píše, se pozná, o co mu kráčí. Všimněte si, my jsme
ani Masaryk, ani Gottwald, ani Husák a já nevím, koho mám jmenovat, v životě nepřišel s tím, že císař František Josef byl zločinec, vrah a podobně. Přestože císař František Josef nahnal do války, která s našimi národními zájmy neměla vůbec nic společného, z i 100 tisíce českých chlapů a asi 150 tisíc minimálních v té válce zahynul jenom v té první světové. A zraněných a zmrzačených a zubožených rodin a tak dále bylo mnohonásobně víc. Dneska se o době, která nikoho do žádné války nehnala, tvrdí, že je zločinecká, já nevím jaká, prostě zavržení hodná. Ta hysterie o něčem svědčí, ale nechme teď stranou. Všimněte si, že v posledním zhruba půl roce byla překročena jaksi červená čára minimálně ve dvou směrech. Za prvé usnesení Evropského parlamentu a potom usnesení Polského parlamentu a tak dále prohlásilo, že druhou světovou válku zavinilo nacistické Německo spolu se Sovětským svazem. Ano. To je tak neskutečná sprostota, jo? Že opravdu to je amorální, prolhané a tak dále. A zároveň už někdo dokonce tvrdí, že za holokaust můžeme i my Češi. Oba tyto přešlap je velmi slabé slovo. Arrogantní výroky překročily vše, co si kdo kdy dovolil doposud. Hmm. Proč to tak je? No logicky někdo sleduje nějaké cíle, které mají být posvěceny touto sprostou lží. No jaké jiné cíle, než že tedy ten útok, ten plán Barbarossa a podobně byl tedy v podstatě legitimní. Ten drah na Hostem, to je legitimní cíl. Jo? To bylo, že dokonce někteří říkali, že Hitler jaksi předešel útoku, který by přišel ze Sovětského svazu a podobně. A s tím holokaustem také. Takže vlastně to, že byli Židé jaksi decimováni genocidou z rasových pohnutek, tak to není jaksi vina německého nacismu. To je jakási obecná vina nás všech, včetně Čechů, kteří sami byli obětí mnichovského diktátu a první nacistické agrese 15. března 1939. Přeci každý pochopí, že když někdo přichází s takto sprostou lží, tak to nedělá, protože by byl jenom posedlý nějakým přepisováním dějin. On tím chce otevřít prostor pro nějakou novou, agresivní, arrogantní, a nevím, jak ještě to nazvat, politiku, velmi nebezpečnou. A proto čelit těmto lžím se prostě musí. Tak, pane Vítězko, prosím, to bylo dost takové ostré. Zkuste to ještě jednou, jak by k tomu něco říci? No, já nevím, co k tomu dodat. On to Pepa asi popsal poměrně dost výstižně. Prostě je evidentní, že Česká republika možná už 20-30 let žije pod obrovským propagandistickým tlakem, jehož výsledkem má být vykreslení Ruska jako, nebo bývalého Sovětského svazu samozřejmě i s tím, jako nositele všeho zla, a jde evidentně o jakousi předválečnou přípravu v tom smyslu, aby všichni lidé pochopili, že je to vlastně spravedlivé, když potáhneme na Rusa, přičemž potáhnout na Rusa se nemá kvůli ničemu jinému, než kvůli tomu, že pořád ještě ta země je plná různých surovinových zdrojů, který nikdo jiný nemá. A jak myslím, že prohlásila bývalá, a teď nevím, jestli to byla nějaká emisérka nebo pracovnice ministerstva zahraničních věcí Spojených států, Nulandová, ne, řekla, že to přece není možné, aby pouze Rusko s těmito přírodními zdroji hospodařilo. To je třeba přece, aby se podělilo Rusko s ostatními státy. Ano. Že pořád ty dějiny nejsou ničím jiným, než soubojem o trhy, soubojem o suroviny a tak dále. A vznešená slova, která tady pronášel bývalý prezident Havel, která končila méně vznešenými slovy o humanitárním bombardování, ta slouží pouze jenom k zakrytí toho, o co ve skutečnosti v té mezinárodní politice jde. A to, o čem jsme se bavili před chvilkou, to znamená to poznání, že ten náš národ bohužel naletěl těm slibům o tom, jak ten kapitalismus bude daleko jiný, lepší, učiní nás všechny úspěšnější a ve velmi krátké době dokonce rovnoprávnými ze státy. Do pěti let, říkal Klaus. Prostě to se ukázalo být prostě jenom planými sliby, které byly nereálné,
a které vedly jenom k tomu, aby my jsme sedli na lep a stali se odbytištěm těch výrobků, které Západ potřeboval prodat. Mm-hmm. Je to není, tak? Bohužel to, co se říká jinými slovy, že státy nemají přátelé, státy mají zájmy, to bohužel platí. Jenomže to dneska, ta mladá generace zřejmě ještě se s ničím takovým neseznámila, nemá ty životní zkušenosti a snadno se dá nalep různým člověkům v tísni a podobným organizacím, jejichž zaměření je minimálně sporné, jestli jsou to vůbec skutečně humanitární organizace, nebo jsou to organizace, které ve skutečnosti plní úplně jiné cíle. Je fakt, že když my jsme byli mladí, mě osobně bylo asi něco přes 30 let, když došlo k sametové revoluci, tak jsem samozřejmě tomu věřil také. Taky jsem jim skočil na lep. Ale je fakt, že tak během 3-4 let jsem to všechno pochopil a začal jsem čout, že tady něco asi není úplně v pořádku, že tady něco nehraje. Takže můžeme jim to brát tak trochu za zlý dneska? No ani tak snad ne. Jde o to, aby neměli takovou možnost prostě to své nevědomí tak to projevovat. Nevím, jak to udělat, ale prostě pokud jim budeme dávat tu možnost ve svém nevědomí, které mají, no tak asi to bude velmi těžké, aby to pochopili. Protože oni si myslí, že to tak prostě není. Pane Skálo, já vás poprosím, zkuste drvat trochu kameru níž. Je to takový, nějak se vám tam hnula. Obráceně, prosím. Obráceně. Ještě tak. Ještě kousek. Tak. Aspoň takto. Dobrý. Takže já nevím, jestli k tomu je, co chcete povědět. Asi jo, že? Nebo ne? Nebo půjdeme na nějaký další téma? No, tak já chci zdůraznit možná jednu věc. Jak to udělat s tou mladou generací, aby to chápali? Aby nebyli prostě stejný? My jsme byli taky takový, tak teďko co? Nebo aspoň já teda. Já jsem tomu tenkrát taky prostě uvěřil, že to bude všechno super a doví jak. Jako vy jste měl výhodu, když jste dospěl k poznání, že no. To asi spíše planá slova a falešné sliby. Vy jste ještě prošel normálním vzdělávacím systémem. Ano, to je pravda. Vy jste měl dějepis. Ano. Jo, další předměty jste měl v nějakém... I matematiku. Matematiku. Dostal se jakési penzum znalostí a ono vám vytvořilo s prominutím přihrádky v hlavě, do nichž můžete ukládat nové informace a samostatně, relativně samostatně jste mohl uvažovat o tom, co se děje kolem vás. Dnešní školství produkuje generaci úplně jinou. Jo? Hmm. Tam se k těm lidem se často vůbec vysoké procento klíčových informací vůbec nedostane. Čili oni jsou podstatně víc manipulovatelní tím, že tam stačí vykřikovat hesla roztodivná, cejchovat, nálepkovat a tak dále. A když to slyší každý den, no, tak je velmi zranitelný. Vy jste věděl, že kdo zavinil válku, co jste se učil v dějepisu, co to byl Mnichov, kdo to připravoval, co nám to způsobilo, jak probíhaly boje za druhé světové války, kdo s kým válčil, kde byla první fronta, kde byla druhá, to jste se ve škole učili. To dneska se děti ve škole mnohdy vůbec neučí. Jo. Mm-hmm. A nebo tak, opačně, nějak zkresleně, ano. A nebo dokonce velmi zkresleně. To je, jak Lenka Procházková to říká velmi hezky, že se vytváří programově jaksi duševní bezdomovci. To je velice výstižný pojem, duševní bezdomovci. Jsou lidé, kteří nejsou ukotveni vůbec nikde a honí se po povrchu jakýchsi tvrzení, nemají absolutně základ věcný, znalostní, který by umožnil se v tom orientovat samostatně, no tak jsou velice snadno manipulovatelní. Známá postava lingvistiky světové a také alternativních hnutí, profesor Noam Chomsky, což je muž, který už je, se nemýlím, přes 90, proto vymyslel v titulu jedné své knihy velice výstižný pojem Manufacturing Consent, výroba souhlasu. To je velice výstižné. Tady se vyrábí souhlas nějaký, prostě nevstává. Ano, to přece vymyslel ještě otec jakési reklamy, ne? V Americe si myslím, že to o tom, teď nevím, jak se jmenoval, ale vím, že ten, ano, ten se snažil o to vyrobit souhlas, aby prostě ty lidi souhlasili s tím, že si koupí toto a toto, ano. Ano, máte pravdu, že dnešní
ideová manipulace nebo propagandistická manipulace je z velké části odvozena od reklamních schémat. Máte pravdu? Ano, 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 PR-ko. Úplně jasně, přesně tak. No, je to tak. Pane Vítězko, chcete k tomu ještě něco, nebo zkusíme postoupit do něco zase dál? Já jenom bych si uplatnil jednu vzpomínku z hodin občanské výchovy, se to tehdy nazývalo, ano, na gymnáziu, kde jsme měli paní profesorku Peclovou jako hostující osobu. Ona učila tady v Hradci, nikoliv na gymnáziu, na jiné střední škole. A ona nám tam v té hodině občanské výchovy jako jednu ze základních pouček, kterým bychom se měli v životě řídit, vštěpovala myšlenku, kterou tedy přikládala Karlovi Marxovi, a ta myšlenka zněla: pochybuj o všem. Zkuste to dneska říct lidem, že by se měli chovat podle této poučky. Já myslím, že bychom měli možná dokonce problémy nejenom s tím mainstreamem, ale možná dokonce i s něčím jiným, jo? Kdybychom přišli s touhletou myšlenkou. Ano, my to na alternativě velmi často říkáme. Pochybuj a připouštěj věci, které jsou zdánlivě nemožné, ano. Takže my to tak stavíme a opravdu s tím máme problém, protože oni nás potom berou jako, že jsme relativisti a doví co všechno a že potom není možný se uchopit vůbec ničeho a že ty lidi v tom mají zmatek a že jsou nešťastní z toho a takhle. Jo. Takže oni to podávají tak, nepochybuj o ničem, my máme pravdu. A to prý je, mnohem pro ty lidi lepší, pro ty běžný lidi, že to je lepší, že se mají aspoň něčeho chytit. I když je to třeba blbost, ale jsou spokojení, že se něčeho chytli. Takže my jsme ty špatný, no? Pochybuji, ovšem je špatně. No, ještě jednu myšlenku. Ono to nálepkování je hrozně jakoby chytlavé. Každý člověk v tom svém životě velmi rychle zjistí, že asi zřejmě nebude tím princem na bílém koni nebo něčím podobným, který prostě bude projíždět životem bez jakýchkoliv problémů, a tak má pocit, že vlastně neuspěl. A když mu někdo předkládá, že někdo jiný, a to už je jedno, jestli to je z důvodů etnických, nebo z důvodů znalostních, nebo z důvodů politických, je horší, tak to hrozně rádi ty lidi slyší, protože si říkají, aha, teď já jsem lepší, jsem lepší než tyhle ty, o kterých mi říkají, že jsou horší. Takže to nálepkování v tom našem národě bohužel má poměrně aspoň tedy značný úspěch a je velmi obtížné s tím bojovat. Je to tak, jak říkáte. To je zřejmě jenom pouze na osobních příkladech, takových podobných, jako já si vzpomínám na jednu předvolební schůzi, kde se na nás vyřítil jeden z místních občanů s výkřikem něco v tom smyslu, konečně vám sebrali ten váš majetek, ne, a vrátil se lidu. Z těch mých soudruhů tomu občanu vypovídá, poslechni, tobě bylo něco vráceno? Jak to myslíš? Pánu, ne, tobě bylo něco vráceno. Mně nikdo nic nevrátil. Tobě taky nikdo nic nevrátil. Tak jaký vrácení lidu? Ty jsi přece taky člověk, nebo nejseš? No. bylo to všechno vysvětleno na konkrétním příkladu. Že? Tak to si nemyslím, že se něco vrací lidu, že dneska. Naopak. Lidu se to bere a je to taková privatizace pořád. Ano, pane Skálo, prosím. No, paní profesorka to myslela dobře, že spojovala s Marxem, ale to řekl René Descartes a v latině to zní de omnium dubitandum est, ovšem se má pochybovat. Ale to nevadí, to je drobný detail. Já k těm dějinám ještě, když dovolíte. Ono to vypadá, že my se chceme za každou cenu vracet někam do minulosti, tak to není. My bychom měli hlavně diskutovat o budoucnosti a být alternativou té budoucnosti. Ale abychom byli vyslyšeni lidmi, tak samozřejmě svůj raison d'être, svůj morální kredit, svoje právo na existenci musíme obhájit pravdou o tom, co se v celé té cestě národní a sociální emancipace odehrálo, kdo tomu stál v cestě, kdo tomu bránil, kdo byl spojenec a kdo byl nepřítel a kdo se zasloužil o ty velké průlomy. Bez toho, jakmile budou na vlastenecké levicové síly zejména lidé z mladší generace pohlížet jako na nějaké pitonce a zločince, tak jim můžete vykládat cokoliv o tom, že jim budete, já nevím, že železniční přeložka povede tam či onde a bude postavena nová samoobsluha, tak to nikoho nezláká, protože vás vůbec nebudou poslouchat.
A pojďme ale k té budoucnosti. Česká republika je na křižovatce, už jsme si to řekli v první hodině, a my musíme uvažovat o tom, o všech těch prohrách národního a sociálního zájmu a o tom, co s tím. A bohužel to spektrum těch porážek se neuvěřitelně rychle rozšiřuje a dohromady oni mají takové, jak se dneska říká, pozitivní synergie, tak tady jde o negativní synergie. Dovolte mi to uvést na příkladu. Český les je vydán na pospas kůrovci. Ano. Naprosto programově jehličnaté stromy tvoří v našem lese nadpoloviční většinu a špičky na státního podniku Lesy České republiky i další státní hodnostáři veřejně prohlašují, že se nedá nic dělat a že prostě to takhle bude. Kůrovec byl zvládán levou zadní za Marie Terezie a kdykoliv předtím. To je zásadní, já nechci použít slovo zločin, ale něco tím směrem, prostě, který takto nemůže zůstat. Za něj za prvé někdo musí nést odpovědnost a za druhé stále je ještě čas zachránit alespoň část českého lesa. Je to náhoda, že tyto struktury nechávají sežrat český les kůrovcem? A nebo je to proto, že z toho někdo má gigantický zisk? V mnoha směrech. Dřevní hmota se prodává za třetinu běžné ceny. Majitelé lesů se dostávají do mínusu. Oni až budou muset to pokácet a zalesnit, tak dohromady ještě to budou muset jako sanovat z vlastních kapes. V pozadí jsou připraveny velké korporátní subjekty, které chtějí za hubičku ty lesy vykoupit. Pak si vzít od státu dotace na to, že budou zalesňovat. A tak dále, a tak dále. Jakmile bude vypleněn z velké části český les, tak bilance vodní bude ohrožena podstatně víc. Nám se vtlouká třeba do hlavy, že mají být listnaté stromy místo jehličnatých, že to jako bude lépe zadržovat vodu. Je to totální nesmysl. Smrk, jedle a borovice zadržují podstatně lépe vodu než listnaté stromy. Mimo jiné proto, že neopadávají ty jehličky v zimě. Mm-hmm. Největší přísun vody je vždycky v zimě. A znalec vám potvrdí, že celková plocha, listová plocha se to tuším říká, těch jehličnatých stromů je asi pětkrát větší než u těch listnatých stromů. Zároveň je plundrována masivně česká zemědělská půda. Tím, že vyrábíme biomasu, to se vyváží ve velkém do Německa, do Rakouska, z části se prostě spaluje nebo konzumuje u nás pro takzvanou ekologicky vstřícnou energetiku, což je totální nesmysl. Jestliže bude málo vody a bude splundrovaná zemědělská půda, tak všichni víme, že zemědělská potravinová soběstačnost dostane další velkou ránu. Ona už ji dostala. Já teď řeknu číslo, které jste možná zaznamenali. Představte si, že například ve spotřebě hovězího masa my jsme dneska na necelé třetině oproti sumě, která tu byla v 80. letech. Dneska Čech průměrný sní pouhých 7 kg hovězího masa v porovnání s téměř 24 kg tehdy. Někdo může říct, že jíst hovězí maso není zdravé a Greta říkala, že vůbec nemáme jíst maso a nerodit děti a podobně. Tak dobře, může někdo poslouchat podobné šílence. A do toho vstupuje, a to se navzájem ovlivňuje, do toho vstupuje riziko energetického deficitu. Všimněte si, výstavba nových jaderných bloků se odkládá, dotujeme ve velkém kdejaké solární barony a podobné hlouposti a ty uhelné elektrárny, které máme, ty doslouží někdy kolem roku 30, 35 a 40. Tam najednou vznikne díra a protože jsme i energetickou kolonii Německa, které odchází od jaderných elektráren, od uhelných elektráren, tak ty obrovské výkyvy, které to způsobuje v přenosové soustavě, se samozřejmě budou přenášet i k nám. A začíná být veřejným tajemstvím, že elektřina bude prodražovat na několika násobek. Někteří lidé tvrdí, že bude stát brzo mezi 10 a 15 korunami kilowatt hodina. To jsou věci, které odborná veřejnost jako trousí a opírá o nezvratné doklady. Politická scéna o tom mlčí a tváří se, jako by ten problém neexistoval. A odhání dokonce každého, že co si dovolujete, my to přeci řešíme. Nikdo nic neřeší. Jo? Čili tady, jestliže hovoříme o, jste před chvilkou hovořil o tom, jak máme spojit cíle spolupracovat, no my musíme spolupracovat na překonání něčeho na ten způsob. To je obrovská hrozba pro tuto zemi.
nebudu mluvit o spoustě dalších, ale tady je to úplně nahaté už všechno. Čili pojďme hledat způsob, jak. A víte, co ještě na to, už nebudu vést dlouhý monolog, už jenom krátce jednu myšlenku. Já hovořím vám s lidmi z branže, s odborníky na slovo za tým, víte, co je strašný? Oni se, drtivá většina z nich se bojí to říct si nahlas, když se zeptáte, proč, řeknou, no hele, já přijdu o zaměstnání, mě vyhodějí prostě. Mm-hmm. A nebo, buď, že ho vyhodějí osobně, a nebo ty projekty, které oni dělají, tak oni jsou závislé na grantech. No a prostě grant nedostanete, polemizujete tady s něčím, co je jaksi ouřední linie, no tak nedostanete grant. A dokonce jsem viděl výhružné dopisy z Bruselu. Představte si výhružné dopisy lidem, kteří třeba polemizují s tou teorií jaksi klimatického rovnováhy a tak dále, jo, nuly uhlíkové a podobně, tak dostávají výhružné dopisy, že vás přestaneme financovat váš výzkum. A mě se ptá šéf takového výzkumného týmu, který má 30 lidí, mezi nimi mají mnozí hypotéky, jsou tam matky s dětmi prostě a tak dále, které se vracejí z mateřské dovolené, říkají, co mám dělat? Mám s nimi veřejně polemizovat, pohřbít tento tým? A nebo se mám tvářit, že mi to jako nevadí? Jsme se dostali do podmínek, které se v médiích nedočtete, ale jsou mimořádně kruté a nezbývá, než se tomu postavit. Je to tak? Pane Vítisko, chcete? No já bych, když už tady kritizujeme tu současnost a hrozby, nebo uvádíme hrozby budoucnosti, já jenom ze své branže, já jsem advokát a zůstal jsem šokován potom, když jsem si v médiích dozvěděl, že nějaká naše prodavačka, tuším, z knižního obchodu Kanzelsberger, měla být vyhozena z práce poté, co ona mimo pracovní dobu ve svém volném čase zveřejnila na nějakém, tuším, Facebooku nebo něčem takovým, jakýsi kritický ohlas svůj na spolupráci s nějakou Romkou. Ano. A vedlo to k tomu, že byla propuštěna z práce. Přitom propouštět z práce lze pouze za jednání, které se člověk dopouští v pracovní době. To, co se děje v mimo pracovní dobu, to nemá nic společného s prací a nelze nic takového vzít za základ pro to, aby člověk byl zbaven práce. To bývávalo, tady se skoro nechalo říct, kdysi dávno. No a tady se v přímém přenosu dovídáme, že se to stalo a nikdo v tom mainstreamu nezvedne hlas a neřekne, ne. Jste se zbláznili. Hmm. Jako tohle přece nejde, to přece není možné. Jo, jestli to s ní chce někdo řešit, tak ať to s ní řeší formou nějaké, já nevím, možná přestupkového řízení nebo něčeho podobného, ale rozhodně to není důvod pro to, aby byla propuštěna z práce. Ano, ano. Já si to pamatuju po roce 89, když byly tendence některé evidentně špičkové soudruhy propouštět z práce kvůli tomu, že zastávali politickou funkci. A to prostě nešlo, pokud ta politická funkce byla zastávána mimo pracovní dobu, no tak nemohlo to být důvodem pro to, aby ten člověk byl propuštěn z práce. Ano. Tehdy jsem na to dokonce i vyhrál nějaký soudní spor, že prostě přesně je to takové nepřijatelného. A dneska se veřejně tedy uznává, že něco takového je možné. To prostě vám zůstává rozum stát. Já tomu rozumím. Je to všechno jinak prostě. Ano. Abychom se dostali zase kousek dál, protože ještě tady zmíníme koronavirus, protože to zase začíná trochu pod menším ochabnutí, zase to začíná jít trošku nahoru, protože vystávají nové a nové okolnosti, které jsou opravdu velmi a velmi zajímavé. Já to trochu rozvedu, protože já jsem dnes se snažil něco takového nedostatkového trošku, s čím je problém tady u nás sehnat, objednat v Číně. A úplně jsem se zrozil, jak na těch čínských obchodech, obrovských čínských obchodech, jak začíná být nedostatek zboží, jakýhokoliv zboží. V kolika různých případech mi tam vyskočilo, že prostě zboží není, že ho teprve budou naskladňovat a neví kdy. A já si pořád myslím, že už je to první takový příklad toho,
jak ta ekonomika velmi rychle dostane pěknou pecku, protože prakticky celý svět je závislý na čínském zboží, protože tam se vyrábí skoro úplně všechno. A jak to veme sakra rychleji spát nakonec, protože jakmile nebudou moc firmy vyrábět díky tomu, že jsou prostě odkázaný na to, že jim chodí určité díly z Číny a ty díly nebudou, no tak to bude teda pěkně velký průšvih. Co si myslíte, pane Skálo, bylo to účelem takto prostě takto spustit jakousi krizi, která musela přijít, která musí přijít, tak nebo tak. A takhle to bude takový elegantní spuštění, kdy se zase bude moct říct, no vidíte, může za to Čína, protože nedodržuje závazky, které tady vlastně splnila a díky tomu my nemůžeme nic dělat, takže ta krize bohužel za to může Čína. A lidé jim na to opět skočí. Co si myslíte, pane Skálo? Má to spolu něco společného? Byl to hlavní účel toho, aby ten koronavirus, protože víme, nebo co se proslýchá teď, že to není náhoda, že to patrně bude něco, co není přírodního původu, ale že to bylo uměle stvořené. Nevím, já jsem to říkal hned druhý den, co jsem se o tom dozvěděl, že to je nějaký podivný a že to je navíc selektivní, nějaká bojová látka, bojový vir, protože působí jenom na někoho, to možná taky by stálo za povšimnutí, že vlastně drtivá, naprosto drtivá většina lidí, kteří to dostali, nebo respektive kteří na to zemřeli, tak jsou prakticky Číňani, nebo respektive tam ta rasa, ta žlutá rasa. Takže já jsem jako toho tady semlal hodně dohromady, ale já si myslím, že to spolu souvisí. Myslíte si, že to byl důvod, že už to prostě je neustojitelný takto dál fungovat, aby ten Západ takto fungoval a že už prostě si musí najít nějakou výmluvu elegantní, aby to mohl na někoho svec, ten svůj průšvih? Co myslíte? To téma to je taková cibule, když sundáváte jednotlivé vrstvy, tak objevujete další a další. Dalo by se o tom mluvit dlouho, já se zkusím skrotit, abych se nedopustil příliš dlouhého povídání. Úplně klidně rozveďte to. Tak, zaprvé, nikdo nemůže popřít, že poslední sérii bezpečnostních různých doktrín a plánů Spojených států a zčásti i NATO je Čína označena za v podstatě hlavní terč. Ano. Jeden ze dvou hlavních terčů. Formulace, jimiž to je jaksi řečeno, jsou velmi alarmistické a dokonce na nedávné mnichovské bezpečnostní konferenci toto bylo jedno z hlavních témat, jak spojit síly proti narůstající Číně. Za druhé, to, že svět spěje k nové ekonomické krizi, je zřejmé a vyplývá to jak z ukazatelů ekonomických, tak to vyplývá i z prohlášení celé řady činitelů nadnárodních bank a podobně. Za třetí, ano, má-li ta krize vypuknout, tak by se někomu velmi hodilo, aby byla svedena na někoho jiného a místo, aby bylo řečeno, že to je dáno nenažraností spekulantů na finančních ano. trzích a tak dále, takže vlastně za to může někdo jiný. Za čtvrté, Čína je obrovsky lidnatá země a pochopitelně, když se jí stane něco na ten způsob, tak to jednak pro ní má značný dopad. Kdo sleduje to dění kolem Wuhanu a podobně, tak to je prostě umrtven život v podstatě a lidé jsou nuceni nechodit do práce a tak dále. Zároveň jsou, řekl bych, vyvedeny mimo provoz velmi významné kapacity, na níž, jak správně říkáte, jsou závislé i zahraniční trhy a zahraniční výrobci jako na dodávkách komponentů a tak dále. Tak to jsou, řekl bych, ty horní vrstvy té cibule, které dohromady, když si je jak si pospojujete, tak ve vás vznikne velmi významné podezření. A ano. Do toho, jak jste naznačil, jsou informace ještě vážnější povahy a já nejsem ani lékař, ani biochemik, ani nic na ten způsob a mohou pouze reprodukovat a zamýšlet se nad tím, co píšou povolené zdroje. A teď tím nemám na mysli nějaké novinářské esejisty, ale mám na mysli profesory, vážené akademiky a podobně. A to, co zatím proniklo na světlo denní, je skutečně velmi vážná věc. Ten virus
byl někde prostě kultivován v laboratořích, byly proti němu vymýšleny nějaké už protilátky, a dneska je nikdo nenabízí přitom. Odehrávalo se to ve Spojených státech, pak to někdo prodal kamsi do Británie. Je prokázáno údajně, že to je rasově selektivní, to znamená, že to postihuje nepoměrně víc lidí žluté pleti. Čili vzniká tu chtě nechtě hypotéza jakéhosi biologického úderu. Já to nemohu tvrdit, ale dohromady z těch všech informací to... Indicí to vypadá. Tak a teď čekám, že se na mě vrhnou někteří obou říkat, že to je konspirologie a že jsme se zbláznili všichni a že jsme nějací nepřející fantastové. Víte, ale vezměte si jiný příklad. Před 19 lety došlo ke známému 11. září 2001. Ano. Dávno je prokázáno, že ta dvojčata nemohla spadnout tak, že do nich vrazili nějaké dopravní letouny. Jo? Že to vyloučili velevážené kapacity, jsou na to celé velké webové stránky ve Spojených státech za pravdu 11. září, kam nepíšou nějací amatéři a píšou tam velcí profesionálové. Nebudu zdržovat těmi argumenty, ale jsou naprosto nezvratné i pro laika. Tak jako je naprosto nezvratné, a to řekli mnozí piloti, že není možné, aby nějaký Arab, který se učil létat Cessnou, 3 hodiny strávil někde ve vzduchu a neuměl ani přistávat, takže teď se trefí s velkým dopravním letadlem do takové budovy ve změti jiných věžáků, prostě vysokých skyscraperů, mrakodrapů. A přesto se to stalo. Že dvakrát, ne, do dvou. 40 minut. Ano. Že spadla i třetí budova, do které žádné letadlo prostě nevrazilo. A kde jak si náhodou měla CIA nějaké pracoviště a tak dále. Ano. Teď dokonce promluvil důstojník CIA na smrtelné posteli a řekl, ano, my jsme to dělali, prostě jsme to tam zakládali, pak jsem z toho měl šok a doteďka jsem z toho traumatizovan. Všimněte si, a protože to je na první pohled tak neuvěřitelné, že by snad si mohl někdo sám něco podobného dělat, aby tím zdůvodnil agrese trvající dodnes. Tak tomu jdu nevěří. Člověk, jak si zakazuje o tom takto přemýšlet. Ano. A já nevím, zatím říkám nevím, zda to, co se odehrává kolem koronaviru, náhodou není něco jaksi na stejné brdo. Pokud ano, tak jsme se ocitli ve fázi, kdy ta míra psychopatie v konání těch velevážených elit tohoto světa, těch, komu tento svět patří a komu říkají, kdo se chová jako jejich ředitel, překročila tedy hranice, které... To pak je mimořádně vážná věc. Já chci věřit, že investigativní pátrači všeho druhu budou pokračovat v tom, co dělají a že se brzy dozvíme nějakou pravdu, ale je-li tomu tak, že tu v tom je nějaký záměr, že to je nějaká intrika také třeba, nebo z nějaké míře alespoň, pak si dovedu představit, že země, jako je Čínská lidová republika, to těžko může nechat bez reakce. Tedy lze očekávat, že podnikne nějaká protiopatření. A já nevím, už nechci zdržovat, ale víte, když zabili naprosto brutálním způsobem Kásima Sulejmányho nedávno v Iráku a také šéfa příslušných iráckých složek a tak dále, tak se všichni posmívali, že ten Irán není schopen nějak zareagovat. Pak prezident Trump říkal, že byl jeden americký voják zraněn, teď už říká, že jich bylo 109 zraněno. Iránci říkají, že tam byla spousta mrtvých. Čili co si se odehrává za paravánem toho, jak to podávají světová média? A já mám vážné podezření, že to, co se děje kolem koronaviru, může být počátkem mimořádně riskantní a nebezpečné etapy světové politiky. Kam ale ta současná, bohužel, ekonomika západní spěje a není možné, aby se tomu vyhnula nějak jinak, než nějak elegantně, jo, elegantně pro běžný lidi, aby se tomu vyhnula nějak jinak, než právě tímto způsobem. Já si myslím, že si musíme počkat pár dnů, možná maximálně nějaký měsíc, kdy ta krize se spustí a co budou říkat. A já si myslím, že to bude úplně, úplně jasné. Ještě nám tu volá jednou, myslím, je to pan Luft, ještě jednou. Hezký večer. Ano. Tak Petře, prosím. Tak můžu, jo? Ano, samozřejmě.
takže já budu reagovat na to téma, které tě nákazy nebo možná už rozvíjející se pandemie. To je jeden velký strašák, ale reálný, bych řekl. Ale chtěl bych se pánu zeptat, co si myslíte o tom, že se připravuje možná daleko ještě větší pandemie světová ve formě zavádění 5G sítí. Mm-hmm. Protože podle mýho to je další totální ohrožení zdraví nejenom lidí, ale živočichů, rostlin, všeho. Zatím to v tichosti, jak si minimálně u nás, naši politici o tom vůbec jako moc nemluví, a když ne, tak jak si aktuálně a ze vším všudy, aby to nějak o tom byla nějaká diskuze. Mm-hmm. Tak co si o tom myslíte? Myslíte si, že to je přehnaný, když tomu říkám, nová pandemie daleko větších, obrovských rozměrů, než je to, co se teď děje s koronavirem. Mm-hmm. Takže budu rád, když mi na to nějak zareagujete. Děkuju. Dobře, díky, díky Petře. Já nevím, pane Vítězko, ono to je takový celkem 5G sítě, no. To je dost takový kontroverzní téma. Technici říkají, že to je v pořádku, já jsem taky technik. Já nevím. Já jenom vím, že když někdo řekne, že to je nějaký problém, že to je nějaký hodně velký záření, no tak co udělají? No změní normy. A všichni politici se budou odkázovat na to, že přece to je v normě, takže to je v pořádku. Ano, to je jedna věc. A druhá věc ještě, co mi tak napadlo s tím koronavirem, jestliže to je selektivní záležitost a tentokrát to postihne Číňany, tak si myslím, že nebude daleko doba, až vznikne nějaká ta krize, kdy vyleze další koronavir, který ale bude postihovat třeba Slovany. Ano? Já nevím, ale nechtěl bych to předvídat, ale toto je docela možný. A tyto tři věci, respektive 5G sítě, různý koronaviry uměle vytvořený, selektivní zbraně, ve skutečnosti nakonec můžou způsobit to, co už říkal Kalergi, že jo? A podle jeho plánu, že dojde opravdu k ohromné redukci obyvatelstva. Co s lidma dneska, když se tak ještě můžu dopovědět, když prakticky všechno se nahrazuje strojema, že jo, jak se to jmenuje, čtvrtá průmyslová revoluce nebo takhle, tak co s lidma vlastně? Takže tímto způsobem lidi jsou na obtíž. Co myslíte, pane Vítězko, když takhle dáme všechno hromady? Když to takhle tímhle způsobem všechno prezentujete, tak jsem si musel vzpomenout na Žďárský sjezd komunistické strany, kde tehdejší předseda soudru Grybeníček přivedl Egona Bondyho, svět to o mě neví, že jsem marxist levý, ne? Bývalý textař skupiny Plastic People a jeden z největších českých filozofů, který ano. Tam ačkoliv ostatní měli 5 minut, tak možná v 10-minutovém expoze, prohlásil, když já to hodně zestručním, v podstatě toto. Jo. První pokus o novou společenskou ekonomickou formaci provedený ve světovém měřítku prohrál, protože v dějinách je to tak vždycky, že ten první pokus musí prohrát. Tak to vždycky je, takže zbytečné se tím zabývat. Ano. Problémem ovšem je, že moci se neuchopil po tomto vítězství kapitalismu průmyslový kapitál, ale finanční kapitál. Ano. A finanční kapitál lidi nepotřebuje. Zatímco ano. Průmyslový kapitál lidi potřebuje. Aby mohl vyrábět, potřebuje zaměstnance. A Egon Bondy tehda, a to mě tedy šokuje ve světle toho, co jste teďka říkali, Egon Bondy tehda prohlásil, že samozřejmě příslušníků finančního kapitálu i s příbuznými do 5. pokolení je na světě asi 5 milionů a oni ostatní lidi nepotřebují. Ano. A jak s těmi? No v laboratořích Pentagonu vyvíjí se viry a jiné nebezpečné látky, které mají tu schopnost, že budou zabíjet lidi a teď přesně to, co jste před chvilkou říkal. Budou naprogramovány tak, že budou zabíjet jenom lidi buď určité rasy, nebo dokonce že se uvažuje o tom, že některý z těch virů třeba bude zabíjet Finy, ale Švédů se netkne, nebo naopak Švédy a Finů se netkne a tak dál. Tvrdil už tehdy, a to už je tedy
poměrně dost dlouho, Žďárský sjezd, přesně nevím, v kterém roce byl, tak už od té doby takovéto povědomí tady existuje. Obávám se, že tím pádem logicky se nabízí úvaha, že není šprochu, aby na něm nebylo pravdy trochu. No a k těm vašim, pokusíte ne vašim, ale vy jste začal hovořit o těch 5G sítích, respektive posluchač to tady uvedl. No já pokud čtu články o aplikaci těch 5G sítí, tak téměř vždy ta aplikace se sešla s velkými zdravotními problémy lidí, kteří bydleli blízko těch vysílačů. A dokonce nejenom lidí, ale i zvířat, ano. Ano, přesně, i zvířat. A dokonce jsem četl teď naposled, že snad v Británii nebo kde pozastavili tu možnost výstavby těch vysílačů do té doby, než bude zjištěno, jakým způsobem to záření působí na lidi. Je to v Bruselu, kde to pozastavili. Ano, přesně v Bruselu, no, pouze. Přesně, jo. A je to jenom důsledkem toho, že se skutečně empiricky zjišťuje, že mají negativní dopady. Ano, víte, z jednoho pohledu se o tom všem také může mluvit, a to bych si teda docela přál, jenom proto, aby se zakrylo to, v jakém stádiu se ten svět nachází. Podle mého názoru je zjevné, že kapitalismus nefunguje. V podstatě není schopen řešit ty obrovské civilizační problémy a sám si toho je vědom. A namísto toho, aby se lidé bavili o tomto problému, co s tou civilizací dále, jakým způsobem se ubírat, no tak se vnášejí tyto zástupné problémy. Co jiného je ten klima alarmismus. To je v podstatě z mého pohledu to samé. Mm-hmm. Já jsem se nedávno bavil s jedním svým pravicovým známým, skoro by řekl kamarádem, a vytýkal jsem mu, říkal jsem mu, tak mi řekni, v čem ten kapitalismus je vlastně úspěšný. Tak na mě chvíli hleděl a povídá, no v inovacích je úspěšný. A ještě v něčem? On říkal, no v něčem jiným už ne. Takže, jako rozumíte, tohle je přece málo. To je hodně málo, protože inovace bez toho, co je to inovace? Oni můžou říct, že inovace je to, že tak úspěšně začal růst a fungovat ten finanční průmysl, ty finanční trhy. To je podle nich ohromná inovace. Já jsem shodou okolností dneska měl rozhovor, zase mi volali různý makléři, který nabízí různý takové, znáte to z různých těch společností a investujte u nás a podobně, tak jsem mu tam asi půl hodiny vysvětoval, jak vůbec uvažujou, jestli si uvědomujou, že to nebude dlouho trvat a že se to všechno sesype. Tak na mě koukal jako na blbce, o čem vůbec mu mluvím. Takže tito lidé na těch finančních trzích a na těch finančních institucích vůbec neví, která bíje. Jsou naprosto odtržený od reality a celý ten finanční sektor je odtržený od toho reálného výrobního sektoru. Ano? Takže to je ten ohromný průšvih. Proto vlastně vůbec, oni se vystačí sami svým způsobem a potřebují k tomu pár lidí, protože a to je, jak to zopáknu ještě jednou, dnešní ty inovace, jak jste říkal, ty stroje, že už všechno prostě jsou schopný vyrobit sami místo lidí, no tak v tom možná úspěšný jsou, ale to přesně vede k tomu, ty inovace vedou k tomu, že lidi jsou pro tento systém úplně zbyteční. Takže jestli je dobrý v inovacích, no tak to dotáh tak daleko, že ty lidi jsou pro něj zbyteční pro tento systém. Pane Skálo, máte ještě poslední vyjádření k tomu nebo k něčemu jinému? Volejte v inovacích. Technicky za to možná ano, z části, ale vezměte si klasický příklad elektromobility. Ano. No, velká móda elektromobility, která údajně spasí životní prostředí, protože nebudou auta čoudit a bude tedy... Každý, kdo umí počítat, vám řekne, že přejít... Pane Skálo, víte, kde má elektromobil výfuk? Výfuk nemá. Jak to, že nemá? Má výfuk? No jistě, že jo. V komínu elektrárny, ne? Jo takhle, no tak tomu jsem směřoval. No, jo takhle. Prosím vás, kdyby při počtu automobilů všeho druhu, kteří jezdí dneska po silnicích, kdyby tato všechna auta měla přejít na elektrotrakci,
tak by se museli ani kolikanásobně znásobit výroba elektřiny. Prostě to je do gigantických, naprosto zničujících pro přírodu dimenzí. To za prvé. A za druhé, všimněte si, jak oni mají jakou zvláštní schopnost odvést pozornost od jádra věci někam jinam. Přeci zničení životního prostředí dopravou má příčiny úplně někde jinde. Když zkusím to zkrátit. Až budeme znovu pěstovat vlastní zeleninu a ovoce a tak dále u nás a ne to tahat ze Španělska buchy odkud kamionama, abychom ničili silnice a životní prostředí a tak dále. Až budeme lidem dávat dostupné bydlení tam, kde jezdí veřejná doprava, metro a podobně, a ne je vyhánět lichvou v městských aglomeracích na předměstí, aby potom stáli hodinu tam a hodinu zpátky v autě prostě ve smrdnutých kolonách a tak dále. Mohou vypočítat spoustu dalších faktorů tohoto typu. To nikdo neřeší a oblbuje nás tím, že elektromobily spasí svět. Ty elektromobily navíc, pokud by se rozvinuly v takové míře, tak povedou k tomu, že všichni budeme muset zahodit auta, která máme, koupit si nějaká jiná, což je obrovský biznis, že jo? A tak dále, a tak dále. To je naprosto umělá cesta, která sice z jedné strany jaksi technicky pokrokem je, ale civilizačně pokrokem rozhodně není. A já si musím bohužel zažertovat. Víte, když jsme chodili na vysoké škole, někteří tomu říkali trošku hanlivě Marxák, tak tam občas byla taky citace z Vladimíra Iliče Lenina, jeho známého spisu z roku 1915 o imperialismu jako nejvyšším stádiu. A tam v jednom místě Lenin hovoří o tom, že imperialismus je takové stádium kapitalismu, který on je parazitní a zahnívající. A tomu se někteří hlupáci pošklebovali, jo, protože to nečetli nikdy, co ten Lenin má na mysli. A on tím měl na mysli přesně to, čeho jsme dneska svědky ještě mnohem víc. Tedy, že tu existuje jakási rádoby elita, která nevytváří vůbec žádné hodnoty, vytváří pouze za ubrané hodnoty, ztráty, škody, dluhy a tak dále, které pak přenáší na nás, na všechny. A zároveň, že jakmile to dojde do toho monopolistického stádia a do nadvlády finančního kapitálu, kterému Lenin říkal finanční oligarchie, tak zahnívá i ten technický pokrok. Věda sice umí nové inovace a technologie, ale on je natolik posunut co do své aplikace v praxi, že se obrací ve svůj opak. A to je bohužel jev, který v dnešním kapitalismu, chci podpořit Tomeše, nabývá, dochází do úplně nové spirály, velice nebezpečné. A víte, chybou dnešní levice, a takový Honza Keller se tomu posmíval ve svých článcích, je, že pořád se jako nějak bojovat o parametrické změny tadyhle důchodového systému nebo něčeho a raduje se, že pan premiér Babiš přidá trošku na důchodech nebo na minimální mzdě a ještě to dokonce prohlašuje za svůj vlastní úspěch. A úplně jí uniká téma oné civilizační krize. Všech těch narůstajících selhání kapitalismu, které na půdě kapitalismu už řešení nemají. A také závěru, které z toho plynou. O tom by se mohlo mluvit ještě dlouho, ale to třeba někdy příště. Takže díky za pozornost. Přesně tak. Souhlasím s váma. Tady jsem dal fotku takového elektromobilu, který za sebou táhne delší přívěs. Já jsem to měl ještě jednu a v tom přívěsu byl dieselový generátor, který ukrutně čoudil, já ji nemůžu najít teďko. Ale Greta má radost, protože auto nečoudí. Auto je na elektriku. Takže takhle to je vymyšlený naprosto, naprosto dokonale. Takže děkuju vám moc a těším se zase na další příští setkání zde, ale předtím se ještě uvidíme v tu sobotu. Nevím teda, jestli pan Vítězka tam bude, pane Vítězko, jste se nevyjádřil. Budete taky, zvu vás moc. Kterou sobotu? Teď v sobotu. Bohužel, to jsem v Maďarsku, na léčebném pobytu. Tak, dá se nic dělat. Ale pan Skála přijde. Já i tam splním i tvůj mandát, Tomeši. Jsem zvědav, jaké moje setkání na zelech. Tak jo, díky. Dobře, děkuji moc obou dvou. Bylo to velice, velice dobré povídání. Nechalo by se o tom povídat samozřejmě ještě mnoho a mnoho, protože ty souvislosti, které je třeba dávat dohromady a které se nám tají samozřejmě, které se nám neřeknou, tak ty je třeba kde jinde říct, než tady na Svobodném vysílači. Mějte se moc hezky, vážení posluchači a diváci, a zítra zase na Svobodném vysílači. Naschledanou. Mějte se krásně. Naschledanou. Dobrou noc. Tak, já jsem tam chtěl pustit takhle. Mějte se hezky.
Svobodný vysílač CS, Studio Plzeň.